To, co bylo, bylo, jo? A to, co bude, bude, jo? To, co bude v kleci. A já tady tu tiskovku ukonču. Ahoj. Papa. Inside info od Checklouda. A prosím. Before the... Tak, čet, hele, jdeme na to. Before the Clash, Datel versus Kotlár. Od Clashe vlastně budu mít možnost mít promokód na zakoupení pay-per-view. Řešil jsem to se Spíkříčkem už asi poslední 2-3 gala večery, konečně jsme se teďka k tomu dokopali, protože jsem to začal řešit včas. Ten kód ještě nemám, jo, než mi, až ho budu mít, tak vám řeknu, že ho mám, nebo tam na Instagram o tom vědět. Co z toho máme my? Nevím, jestli z toho máte něco vy, upřímně, vím jenom o tom, do nějakých 2-3 dnů před gala večerem je to zlevněný, když to koupíte předem. Já z toho si nic nechávat nechci a je to vlastně, přemýšlel jsem jako, jakým způsobem můžu z toho Clashe to nějakým způsobem přetvořit v nějakou dobrou věc, takže jsem chtěl, abych měl vlastně vlastní kód a ty peníze, které z toho kódu budu mít, protože jsem se už jsem zjistil, kolik z toho peněz je, ale nemůžu vám to říct, možná vám řeknu potom částku, ale nemůžu vám říct, kolik toho bylo prodaného, kolik z toho je nějakých procent takových věcí, to vám říct nemůžu, ale řeknu vám částku. A ty peníze, které z toho budou za ty prodaný pay-per-view přes ten kód, tak vybereme nějakou charitu a ty peníze potom společně pošlem na nějakou dobrou věc, jo, protože přece jenom přiživu se tady na totálních hovnech, jo, na Clashi, Adele, blbostech, jo, i když mě ten Clash jako baví, ale prostě je to bizár. Takže bych chtěl prostě využít to pro nějakou dobrou věc. To je jako, hele jo, je mi jasný, že plno lidí bude mít plno nápadů k tomu, kam to poslat, ale předem říkám, že jako kam bych to chtěl poslat já, je nějaký útulek, nějaký kočky, prostě něco s kočkama. Jo, něco vyberem na streamu, tam bych to chtěl dát. Každopádně ten kód zatím nemám, takže pokud, hele jo, máte dvě možnosti, buď si koupíte ten kód prostě bez jakýhokoliv, buď si koupíte ten pay-per-view bez jakýhokoliv kódu a 100% peněz jde Clashi, anebo do toho dáte ten promokód a část těch peněz půjde mně, aby se to poslal na charitu, je to hrozně jednoduchý. Přátelé, dobrý večer, vítám no vás jo, čau, lesíčku. Dneska velmi očekávaného dílu pořadu Before the Clash. Kotla rozhodně zubnul, co? Pará jako je menší. Jako vždycky se hlásíme z Duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v České republice. A na to si objednáme večeři, to je jasný. Mými dnešními hosty jsou stálice v řadách Clash of the Stars a je to youtuber Datel a rapper Jarda Kotlar alias Kotlar Security. Dneska nemají zelený prémě, všimli jste si toho? Takže vás nějak obsáhle představovat nemusím, spíš vám dám jednoduchou otázku na úvod, jak se cítíte, nebo co cítíte, když sedíte teď naproti sobě? Marku, začni. No, co cítím? Cítím... Lásku, erekci. Cítím, mám takový smíšený pocit, no, protože sedí naproti mě člověk, o kterém jsme se já a mý kamarádi mysleli, že to je čestný chlap a jo, že se prostě budeme spolu bavit, že spolu vytvoříme nějaký zajímavý věci. True. A vyklubal se z něj člověk, s kterým ho mě je prostě zlé. A takže pocity jsou takový smíšený, jo. Takže je ti trošku špatně. Tak to tak samý. Já se říct trošku. Jardo, co ty? Jaké jsou tvé pocity, když toto posloucháš, když vidíš Datla naproti sobě? Mám strašně vztek v sobě, ty vole. Já kdyby bylo po mojem, tak bych ti nenapálil a vysral bych se na to, šel bych do prdele. Jasně. Ale prostě... stejně jako na tiskovce. Ale to, co bylo, bylo, jo? Jo. To už je dlouho hodně, no. Jo. A to, co bude, bude, jo? To, co bude v kleci. Buď vyhraješ a já prohraju, nebo já vyhraju a ty prohraješ. Co bylo, to bylo a co bude, to bude. To odehraje. Dává smysl. Takže se, doufám, že se na to připravuješ, vidím, že jo, jo. Takže bude to tvrdý a rychlý, připrav se na to, že tě šetřit nebudu. A každopádně to zesměšňování a tady to s těma má na to kašlu. No to zapomněl kámo, jsem. Kámo, tady z toho je pravda, protože to je prostě humor, vole, nějakého 14-letého děcka, nechápu, jak jako dospělý člověk a prostě přijde a myslí si, že je vtipný po někom házet, to prostě nepoberu. Chci na to zapomenout, jo. Se nedivím, že na to chceš zapomenout. Ale, bylo ti odpuštěno. I přes toho, že se zachoval jako krysa. To dělal, jo, on prostě přišel na tiskovku, vytáhnul umělý začal to tam po něm házet. Což jako kámo, já nevím, jako člověk, který doslova má mít za pár měsíců narozený dítě. Jo, jako sorry, prostě. Kašlu na to, rozumíš? Seš člověk, vím, že rád děláš srandy, že seš bizární člověk, že to umíš hodit do srandy. Já to chápu, jo. A jdeme se spolu porvat do klece.
a prostě tam se ukáže, kdo je silnější, kdo je lepší. Každopádně... Mně se líbí hrozně na tobě jedna věc, víš jaká? Jak jsi z hlavě nastavil vlastně, že ty lidi tady v Clashi jsou bizár a že ty vlastně bizár nejseš, tak jako je fajn, že máš takový sebevědomí. Jako... Jsem takový, myslím si, že lidi originál. Myslím si, že lidi potvrdí v komentářích, že nejsi bizár. No uvidíš hlavně v kleci, že nejsem žádný bizár, že jsem originál. Jasně, to pocítíš. To jsem rád, že nejsi bizár. Ale bizár se nevylučuje s originálem. Můžeš být originální bizár. Bizár nerovná se kopie, co to mele? Já jsem v rámci přípravy na dnešní... To je synonymum, aha. ...večer projížděl... To jsi ty? Jakože jsem bizár, nebo co? Tiskovku, na které jste měli obsáhlou výměnu názoru. Mm-hmm. A hněde tak debatu, jako spíš výměnu názoru. A připomínal jsem si vlastně to, o čem jste se bavili, tak nějak diváci... Ne, ty jsi kopie, jsi tlustej. Asi většina z vás taky viděla, jak to probíhalo. Když zkusíte teďka zpětně, možná částečně s chladnou hlavou, se vrátit k tomu, kde vznikl ten konflikt, kde se to kamarádství překlenulo v nenávist. Já to začnu. Měl jsi nejdřív reagovat na toho Kajumi. Hele, já už jsem se nějak rozhodl, nevím, proč jsem to napsal do toho titlu. Jo, rozhodl jsem, že na to s tím Kajumim nějak seru. Prostě připadá mi, že už to vole, na to udělalo video 40 lidí, takže úplně zbytečně, abych tomu něco říkal ještě já. Já si myslím, že ze začátku jsme byli fakt kamarádi, ale potom vlastně se začal objevovat třeba ve skladbě La Cosa Nostra, já jsem ho tam vůbec nechtěl, jo, ale Vojta to všechno zařizoval za mě. Jasně. Takže se tam ukázal, já jsem s tím nesouhlasil, ale musel jsem, protože to všechno tak bylo... A teď řekne, ne, ty jsi mě přivítal a byl si rád, že tam jsem a ještě jsi mi děkoval a Kotlár řekne, jo, protože by bylo neslušný tě odmítnout, to je doslova věc, kterou jsem slyšel 40krát, tady z to story. V jeho režii, že jo, ve Vojty, jo. A to, co jsi tam dělal, co jsi tam předváděl na tom skateboardu a tady to mě se to nelíbilo. Jasně. Já ti to říkám na rovinu, opravdu. Zajímavý, že se s námi si smál, bavil no jasně, tě to. Tak co mám dělat, mám brečet a říkat, že já tam s tím šaškem dělám. Tak jenom, jo, jako koukal jsem, ve skutečnosti čet, jsem včera seděl v O2 aréně naší Novy a celý ten záznam jsem už viděl. OK, přiznávám se, místo Viktora jsem koukal na Clash of the Stars, OK, real. Tady ty tak hlavně, že jsi originál a že nejseš fake a takhle se přetvařuješ. Každopádně vyser se na nějaký provokace, nech si to doklece. Jinak Míro, děkuji za 50 korun, sorry, jsem nezareagoval na to, děkuji. Co? Já ti to říkám, nebo to co? Věděl, aby se za to vysel. Tě bojím, ty vole? Myslím, že se bojím člověka, ty vole, který za týden, ty vole, nejde ani dvakrát na trénink, ty vole, já každý den druž tělo cvičně, ty vole. Na mě tyhle keci neskoušej, mám úplně upí... Ty vole, neser, ty vole. Abych pokračoval neser mě, v tiskovce. Neser, vole, protože ty vole, to, co s nám udělal, jak se zachoval. A ještě mi tady budeš vyhrožovat. Kdo ti vyhrožuje? Ty vole, ty tvý keci, už, prostě nech si ty keci, necháme to do klece, jo? Přesně tak. Rozumní slovo chlapa, jo? Tak zlost byla na jedné straně, teď už je i na té druhé. Každopádně to všechno skončilo to prostě tak, že zkrátka se zastal člověka, který mě okradl, jo? O prodaný mikiny, trička, můj merch, YouTube kanál a... Ty ten příběh znáš, o co tam jde. No, prejže prostě ten hlaváček od Datla, nějakýho kámoš, měl jako manažovat Kotlára a dělali ten klip La Cosa Nostra a Kotlár tvrdí, že tam přivedl Datla, aniž by ho tam chtěl. A že potom mu z toho nedal prachy, protože Kotlár si myslel, že jako za jedno views je jedna koruna nebo něco takového. Myslí si, že mu dluží asi 2 miliony nebo co. Jo, prostě úplně mimo, no. Nevím, úplně jako bizár, jo. Prostě, kámo, hádá se doslova Datel s Kotlárem, jo. Jako co bys čekal, že tam bude za rozumnej závěr, upřímně. Tak dále těch placených kanálů. Dám si Voltíka přes tvůj kódík a budu se na tebe dívat a to je přesně rozumný. A nebo Vintine, se můžeš účastnit točky a já ti dám jiný kódík, se kterým budeš mít 3 kilečka na Volt, jo? To je taky rozumný. A to, že jsi to zastal, tak ty za to zaplatíš v kleci, jo? A je mi to jedno, myslí si, co chceš, je mi to úplně jedno. No, jestli já můžu jenom bezkratce, ty lidi už ten příběh zná, já to tady nechci celý vykládat od začátku do konce. Vykládal jsem, jak se to stalo mezi Vojtou a Kotlárem, kdo to neví, tak je to prostě na té tiskovce, můžu to pustit nebo na mém instáči, ale jediný, co bych tomu vlastně jenom řekl, tak vlastně já chci jenom... Vždycky se kde, na mém Instagramu bude vysvětlení, vyjádření, kámo, nikdo na to nechce koukat, prostě to řekni tady, ty vole. Ještě jako jenom ti říct, proč by tohleto Vojta měl zapotřebí? Víš, proč Arda s tebou, teda proč Vojta s tebou začal spolupracovat? Proč by to měl zapotřebí? Můžu to domluvit? Já jsem tě nechal taky domluvit. Řek, že chce 150 000 a že mi to všechno dá. Můžu domluvit?
A proč bys s tebou začal spolupracovat? Protože my jsme tě potkali, přišel se nám jako fajn chlap, sice nám lidsky i úmorem. Já potkali, on za mnou přijel ke mně do města. My jsme se poprvé viděli, víš, Dejardo? My dva jo, s Vojtou jsme se poprvé viděli, když byl Clash, kde zápasil Caesar tehdy a Max Green, protože jsme byli v rohu, takže jsme běhali po šatnách, já jsem tam nezápasil, ty jsi byl v šatně. Zeptali jsme se tě, kde máš plechtu se sponzorama, ty jsi řekl, že ji nemáš a my jsme tě, nebo Vojta tě nadhodil, že by ti sehnal sponzory a takhle začal tenhle ten celý náš vztah. A pak vy jste spolu začali tvořit hudbu. Vojtová vlastně vize, co jsem tak nějak pochopil, bylo to, že prostě s tebou bude rok, rok a půl tvořit hudbu, uděláte například svůj album a pak budete dělat koncerty, budete dělat merch, vy budete prostě nějaký brand. Protože on v tobě viděl to, že jsi jako v pohodě týpek, s kterým si rozumí, může s ním spolupracovat a můžete ty i on vydělat z toho prachy, protože tam byl nějak rozdílený podíl. Proč on by tě teda podělal kvůli jedné písničce, když jeho vize byla úplně jiná? Myslíš, že Vojta sám víš, co dělá za věci, myslíš, že má zapotřebí tě podělávat na jedné písničce, aby si od tebe vytáhl pár desítek tisíc korun? Já si myslím, že ne. Já se taky divím, proč to tak vzniklo. Takže to asi na tom něco bude. A bude na tom to, že ale ty prostě... Ale ty si mluvíš furt svoje, ty jsi úplně mimo. Já ti říkám na rovinu, že prostě ty ho, se ho zastáváš. No, zastávám. Se, jasný. To, že se ho zastáváš, to končí u nás v kleci. No. Proto to je ten zápas. Já jsem to přijmul kvůli tomu. No, jo. Jestli to, jestli jsme se bavili o tom, jak to vzniklo, tak to tady říkám. To, že mě okradl, to do toho tobě nic není. Rozumíš? On mě okradl, ty ne. Kdybys mě okradl, ty věř mi, že tady s tebou nesedím. Jasně. Věř mi. Jo? Myslím si svoje, Rdo. Já si myslím svoje, to je pravda. Já už tady nebudu lidem znovu opakovat. Special event. Ty chceš lidem něco ukazovat, dokazovat. Ne, dobrý, necháme to takhle v pohodě. To ty můžeš něco dokazovat, ty chceš něco řešit za něj, ty to není tvůj dluh, ale jeho. Lidi už vědí, jak... To mi nedlužíš ty peníze. Hele, s tím, že ti Vojta dluží prachy, tak lidi už podle mě pravdu znají, já to tady opakovat nebudu. Jakou pravdu znají? Já to budu řešit přes soud, víš co, já na to kašlu, nebo se s ním domluvím přes mého manažera to řešit budu, ale určitě ne tady tím způsobem, to nemá smysl. Vy jste všichni chycený, frajeři. Vojta se na tebe bude těšit u soudu. Ta oficiální výzva tvoje směrem k Jardovi, protože ta iniciativa udělat tento zápas šla od tebe, Marku, ta proběhla během natáčení tvého tréninku. Kdo z koho na předchozí zápas, natáčeli jsme to někdy květnu asi. Jo, před zápasem s Dynamem. Před zápasem s Dynamem, přesně tak. Tam v tom videu si tu výzvu poslal. Kdy ale ta myšlenka vznikla? Jak to bylo, jak moc předtím to bylo už v tvé hlavě? Ty, já kdybych teď říkal asi přesný datum je měsíce, tak bych kecal, protože to takhle v hlavě nemám. Ale vlastně... Nějak jako ten nápad se mi to začalo rodit v hlavě, vlastně bylo ve chvíli, kdy já jsem jakoby viděl, že Vojta s Jardou něco dělají a začaly se objevovat jako takové věci typu, že mi Vojta říkal, já mám, proč že... Proč mi připadá, že doslova pokaždý, kde oni jsou, tak prostě řeší pořád dokola to samý, jak Denča s Tadeášem řeší satnady. Prostě kdekoliv jsou, tak se vždycky řeší to, že Vojta Hlaváček vojebal Kotlára o prachy a hádají se o tom vole už šestou tiskovku v kuse, já to nechápu. Jarda něco tamhle to udělal, tohle. A to jsi domluval ty? Můžu? Já to dořeknu. A už jsem viděl nějaký náznak, že by to nemuselo fungovat. Říkal mi, že on mi začal Vojta teda zprvu říkat, že Jarda není takový člověk, jaký jsme si mysleli, jakože je dobrý člověk. A já ještě ty vole, když se zeptáš Vojty, tak já jsem mu říkal, fakt jo, to mi nějak nesedí. Tak on... A ještě jsem ho obojoval. Říkal jsem, hele, tak třeba zoblbě pochopil, on to myslel jinak a takhle. A pak se objevoval další věci. No a pak vlastně mi Vojta volá, nebo nějak jsme se viděli a říká, že Jarda o něm všude říká, že mu dluží prachy a takhle. A já jsem si nezačal lidem říkat, že ti Vojta dluží prachy. Žeš. Ale proč? Tak proč říkaj? Honzo, když si necháš narůst vousy, já jakoby, bohužel mě nic neroste. Nejenom vousy, nerostou mi ani jiný části těla. Pupek mi roste. A to je tak všechno. A brada ještě. Protože mi říkal do telefonu, že mi nedá ani korunu. No a v tu chvíli už se mi to začalo vlastně rodit v hlavě. Proč mi nedal půlku? Nikdy budeš plešatej. Nikdy nebudu plešatej. Nikdy. Nikdy. Nikdy, nikdy nebudu plešatej. Proč jsi nedal půlku? No. Kolikrát ti Vojta, když jste se viděli, dal takhle 4-5 do ruky na ale cestu? Počkej, Vojta jsi už to vydal? To bylo rychlý docela, fakt? Ježišmarja, Vojta. Na ale jsem jel tam zpátky. Který kdo píše hajset malý když jsem na tom streamu ani nebyl? Tak vlastně od tebe domů z Prahy stojí 5000. Cože? Říkáš, že 5000 bylo na cestu? Můj čas je drahý. Ty mi budeš platit můj čas. No, a to byl ten čas, který ti platil za to, že tvoříte ty věci. 7 ráno přijeď v tolik tam a tam. Ano. A když mi to řekneš ty, tak já ti řeknu, až přijdu za tebou, tak ti řeknu, ty mi dej. Jo, takhle, tak já už teď to chápu, proč ti Vojta dluží peníze, protože vlastně ty jsi bral, že ty prachy, když jste třeba proč točili klip, tak ti ten den jsem tě pochopil, ne? Ne, Marku, vy jste točili... poslouchej, nech mě domluvit. No, já tě nechám. Bylo to tak, že on na mě založil na moje jméno, založil Spotify.
A YouTube kanál. No to dává na smysl, moje, ty, na moje jméno. No, když ty by se to sám nedokázal udělat. Děláš si ze mě prdel. Nedělám si z tebe prdel. Mě neponižuji u jednoho stolu, když jsem s tebou, rozumíš? Ale teď je to pravda, všichni to vědí. Vykašli se na to. No tak domluv, mluv. No, tak mě nech domluvit a neskákej mi do řeči, protože si myslíš, že jsi chytrý, ale nejsi. Já si nemyslím, že protože jsem chytrý. Protože ta tvoje chytrost z tebe udělá blbečka úplně totálně. Dobře, dobře. Takže asi takhle. To, že na mě založil na moje jméno, placený kanály, a domluvili jsme se, že mi půlku z toho dá, co tam bude. Ano. Porušil to, on mi to nedal. To je pravda, že to řekl. A ty tady mluvíš něco, co není pravda. No a já už tě chápu, proč ty si myslíš, že tě dluží prachy. Protože vy jste třeba natáčeli ten klip. Skoro mluvit. Vy jste natáčeli ten klip, on ti třeba ten den dal 5 000 a ty jsi myslel, že ty prachy jsou navíc. Jenže ty prachy, co on ti dával v průběhu, už se odčítali z té půlky celkový ty částky, co jste viděli. Vydělali, chápeš to? Já to nebudu s tebou řešit. Tohle to je pro mě už uzavřené. Já už jsem to konečně pochopil, proč. Je to pro mě uzavřený, prostě tady to téma a já chci dál. Tady na to se chci už vykašlat, jo? Uh-huh. Jdeme do zápasu, uděláme normálně sportovní výkon, uděláme to tak, jak má, nebudeme dělat tady žádný šaškárny ze sebe, šašky, jo? Já na to nejsem zvyklý. Jestli chceš, aby k tomu zápasu došlo, tak se chovej normálně. Jo, nedělej ze sebe trubku, neskoušej to tady na mě, protože já na to nejsem taky stavěný. Můžeme se shodnout s tom, že to vyřešíme v té kroci. Yes. OK. Ruku na to. A ještě teda předtím mám na tebe jenom dvě otázky. Žádný můžu se zeptat? Jo? Ty jsi na tiskové konferenci řekl, že máš respekt MMA, yes, že trénuješ a že to bereš vážně, yes, že prostě si z toho nechceš dělat prdel a že chceš vzít poctivě tu přípravu, je to tak? Přesně tak. Druhá moje otázka zní, byl jsi na té tiskové konferenci nebo byla tam na té tiskové konferenci s tebou tvoje kamarádka, která se jmenuje Chloe? Proč? No, byla nebo ne? Já se ptám jenom. Já nebudu řešit tady ty blbosti, jdeme do zápasu. Byla tam s tebou nebo ne? Neřeš hovna. Byla? Neřeš hovna. Takže tam byla. Jdeme do zápasu. Tam byla. Jdeme do zápasu. A já bych... Neřeš, kdo se mnou byl, neřeš, co bylo, nebo tohle. Jestli chceš na mě vytahovat špínu, ať ti to říkám na rovinu. Mm-hmm. Seberu se a půjdu domů a jdi do píči. Tak běž. Rozumíš? Tak běž. Chceš, abych to udělal? Já vám jenom chci ukázat, jak se Rda připravuje na ten zápas. Já zavolám jeho kamarádce, asi už teď bývají teda kamarádce, a ta nám řekne, jak se Rda připravuje. Tak jestli můžu jenom tě poprosit o 3 minuty, aby jsme si to vyslechli. Ano. Ahoj, hele, prosím tě, ty jsi byla s Jardou, že jo, na té tiskové konferenci. Jseš v televizi, jo, jenom abys věděla. Ona to ví. Jo? Já bych nikomu určitě neudělal jako levou, že bych mu to neřekl. No, jenom chci, aby to věděla. Byla jsi s Jardou, prosím tě, jenom na té minulý tiskové konferenci. Ale ona mě chce házet špínu, jenom ti chci, abys to věděla dopředu, že mě tady chce ponižovat. Necháš jí domluvit, prosím. Jo? Byla jsi tam s ním, že jo? Ano. A mohla bys tady, prosím, protože já tohle to nevytahuji jako kvůli tomu, že bych chtěl někomu špinit, ale já to tady vytahuji kvůli tomu, že mě sere, když někdo lže a vlastně schazuje to MMA, vlastně ten sport tím, že vlastně tvrdí něco, že k tomu má respekt. Jsi vážně takovej? Můžu? Tak můžeš nám, prosím tě, jenom říct, co Jarda dělal před tiskovkou? Tak byl nervózní před tiskovkou, tak si dal pár čárků. Jsi píčo. Děkuju, já jsem jenom chtěla, aby tohle lidi věděli. Yeah. Super. Děkuju. A díky Chlové, máš to u mě, jsi u mě skončila, jsi ta největší děvka, co jsem kdy viděl. Takže já jsem to tady zmínil kvůli tomu, že mě mrzí, že říkáš, že náš zápas budeš vážně a že děláš tohle. Já tady jenom řeknu jednu věc. Kámo, já tady... reálně to je zmrdovina tady z toho. Jako takhle, jo, já jaký odsuzuju, jako ale zmrdovina to je strašná tady z toho. Jako vole, zavolat někomu a tahat na něj špínu, takhle to jako... No. Jste byli domluvený? No byli jsme domluvený, jo. A to, že řekne tady tu pičovinu o mě? Že ukáže, jaký jseš? Proč byl hala? Proč? Co já vím, co taková děvka volil, že? Mně to je úplně uprdele, co mě mluví nějaká děvka. A jestli ty jsi s ní byl domluvený na to, aby mě ponížila? Hele, to je trapný, ty vole. Jestli nadáváš, hele, nadávej mě, ale nenadávej holkám, prosím tě, takhle prostě. Jenom jsem chtěl říct, já jsem nehrál. Moment. Já se jde hrát na svatouš. Ne. Pokud je holka píča, tak ať ti řekne, že to je píča, okay? To já zase jako s tím nesouhlasím, jo? To, že bys neměl stáhnout ruku na holku, je fakt, ale to, že to je píča, já nemám žádný problém říct, že to je píča. Co je na tom jako špatný, jo? Já vím, že jsem v životě taky udělal jako nějaký píčoviny a co se týče, tak neříkám, že jsem v životě nikdy něco neskusil, když jsem byl mladý, ale to bylo prostě, bylo to párkrát v rámci zábavy a proto říkám, neodsuzuju to, nechci jako říkat, že každý, kdo něco zkusí, že je prostě jako odpad nebo něco takového, když bych si vlastně sral do huby, ale je rozdíl, když si někdo jednou za rok prostě na zábavě něco to, neříkám, že to je dobře, to určitě ne, ale pak je rozdíl, když někdo má přípravu na zápas, má trénovat a místo toho jako to mi přijde fakt. Jako... A jestli ten umy si vlasy šamponem příště? Ne, sorry. Už jsem si nemil vlasy 3 týdny, teďka vydržím 4. Těžce přes čáru. Hele, já na tady to seru, tady to ponižování a tady to, hele, uvidíme se na zápase a já tady tu tiskovku ukončuju, nasrat. Ahoj. Papa.
Jardo, určitě? Jo, určitě. Už se ještě obhájí tady. Já se nebudu nechávat ponižovat od nějakého šaška. Uvidíme se v kleci. Tam uvidíme, jaký jsi chlap. Tam uvidíme, jaký jsi chlap. Co? Já nevím, kolik jsi dal peněz za to. Nic mi nedali. Ne? Ona je čestný člověk, na rozdíl od tebe. Já seru, uvidíme se v kleci. Taky se jí nelíbilo to chování tvoje. Uvidíme se v kleci, nazdar. Mohl se tady ještě obhájit, říct nám, jak trénuješ a tak. Vem to, já se nenechám ponižovat nějakého šaška. Protože to, co vím, tak moc netrénuješ, takže já jsem na tebe zvědavý v té klece, Jardo. A teď jdeme, no to uvidíš. No to jsem zvědavý. Uvidíš, kamaráde, to zažiješ, tvrdou realitu. To jsem zvědavý. Vidíš mi to. Já chodím každý den do gymu, krom jednou. Mě to nezajímá. Mě to nezajímá. A ty? Jak já? Jsem stejný, no. OK, OK. Hele, já tady nechci tvrdit, že na 100% jako v každém případě vyhraje. Prosím tě, neřvi ty vole na mě tady, bav se lnbaje ty vole. Pro pravdu se člověk zlobí, vole, a ty víš, jak to dopadne, Jardo. Ty dostaneš, to ti slibuju. Tak jo, běž si dneska zacvičit, teď máš malou šanci aspoň. Hele, já jenom, když se tady bavíme o tom, kdo vyhraje, jo, tak já jenom chci říct, že já prostě jsem přesvědčený, že Jardu můžu a mám porazit, ale zase nejsem prostě blbec a vím, co je MMA, jo. Tam opravdu stačí jedna blbá rána a Jarda může vyhrát. Já tady netvrdím, že já na 100% vyhraju. Jarda má šanci a i kdyby nešel za celou dobu na jediný trénink. Včera on se tam jako to fakt není? To si děláš prdel, ne? Trénink může se rozeběhnout, já můžu pustit ruku cokoliv, můžu dostat bombu a usnout. To neříkám, že ne, ale já si věřím v tom, že bys... Pustíme si mňuzičku, vole! Kotlár musel včera hlídat outu a tak odešel dřív. Tak to chápu. Ten Datel je to trošku pokrytecký, no, vzhledem tomu, že byly prostě videa o tom, kde byl jako docela věty a... Jsme za Rdou šli 10 zápasů, tak 9 vyhraju. Ty kurzy jsou nakloněné taky, Marku, na tvou stranu. Ta debata ty dostane trošku jiný já mám, nevím, spát, jestli si to, bohužel to, Jarda... Já polovinu přeskočím. A jdem dál. Jestli chci poslouchat Datlův monolog upřímně. Mm-hmm. Tak co třeba zápas s takovým profíkem, který má pozici zápas v KSV v Třinci. Vidíš něco takového třeba někdy v budoucnu? Hele, já mám docela rád jako svůj život, takže jako určitě tady řeknu, že si troufám na Leabrichtu. Já na ty podcasty koukám, jako což je docela vtipný, protože já jsem proti Brichtovi nikdy nic jako neměl. I on na začátku se mnou vycházel, že jo? On tehdy přišel do toho Leighausu, to jsme se vlastně my tehdy spolu spojili a nějak jsme se domluvili, že bych řekl produkci, ať přijde. Tam jsme prostě spolu mají kecali, byli jsme v pohodě, nemluvil tam o mě nějak hnusně. Pak vlastně, jestli se nepletu, před Clashem, před jedničkou jsme byli ještě jako v pohodě. Vím, že mě neměl rád ten jeho kamarád, toho tady ani nebudu jmenovat, protože mě absolutně nezajímá. A nevím, jestli to vzniklo v jeho hlavě, že mě jako nemá rád, nebo jestli mu to nakecal ten kámo, že prostě to, ale jako chápu, nemusím sedět každému. A já na ty podcasty právě koukám, mluví mě to, protože já koukám, no, ne na každý díl, ale když tam někdo, kdo mě zajímá, tak si to pustím a vím, že v každém díle se můžu těšit na to, jak se tam o mě budou bavit a já se vždycky u toho směju a baví mě to, takže já proti Brichtovi vlastně je vtipný, že já proti němu doteď nic nemám, i když do mě jede bomby, neberu si to vůbec osobně a vlastně mu i v té MMA kariéře jako doteď fandím, ale jako do normálního zápasu jako ani náhodou. Jedině, že by to byl nějaký special zápas, já nevím, čím bychom se mohli mlátit, něčím někým. Někdo volá, já to slyším. Polštář by byl taky možná. Kdo tam volá? OK. Na koho kejval? Asi bych to uzavřel, tady tu první část. Posuneme se k otázkám z Instagramu. Na koho kejval ten lesíček? Bohužel Jarda nám je nezodpoví, ale máme tady tři otázky pro Marka. A možná pojďme, já přečtu i ty otázky, které byly připravené pro Jardu a můžeš na ně odpovědět za něho, nebo co si myslíš, že by třeba odpověděl. Co? Tak první otázka. 56-45 a tam je jako co? Že Jarda dildo nepoužívá, akorát on si to vzal nějak jako osobně, ale zase zajímavý, no, vlastně pro pravdu se člověk zlobí, takže bůh ví, co dělá Jarda doma, ale my jsme vlastně řekli, že bychom mohli, nebo já jsem byl s klukama, že ho zbelču a říkám, že bych mohl udělat nějakou srandu, aby jako to, nějakou krenžárnu trošku. No, trošku. A najednou jsme našli kolem sex shopu, tak říkám, ty vole, co kdybych koupil Jardovi, to by se mu mohlo líbit, takže... Jarda mi volá. OK, tak prosím. Poslechneme si ho. Jardo? Ano, slyšíme se? Ano, slyšíme tě ve vysílání. Tomáši, já se ti z celého srdce omlouvám. Chci se omluvit všem divákům, kteří to sledují, Clash of the Stars. Zkrátka, moje emoce byly na prostě 100%. Já jsem se nenechal unést. Nechci tam dělat žádný rvačky. Nechci se s ním rvát.
protože to, že mě se snažil pošpinit takhle veřejně, i přesto, že si se mnou podal ruku na to, že to prostě dělat nebude, tak jestli zaplatil nějakou holku, aby mě takhle prostě veřejně ponižoval, aby mě vyprovokoval k rvačce. Já prostě se vám všem omlouvám, že to všichni sledujete a těšte se, protože na zápas, k zápasu dojde. A když už teda mě vyzval Datel bez rukavic, co jsem přijmul, chtěl lokty kolena, aha, já mu ty lokty klidně přijmu, ale v malý kleci, jo? Takže jestli to bude chtít, jestli na to... Už zas ta jeho malá klec, kámo, nikoho to nezajímá, nikoho nezajímá malá klec, nikoho, nula lidí. To přistoupí na tady ty podmínky, tak já mu to klidně odsouhlasím, ale v malý kleci se to odehraje. I ty lokty kolena přijímám. Takže mě to se všichni, nezlobte se na mě, já se tam nebudu rvát ani dohadovat se Šaškem a přijdu do klece ho zmlátit, to je všechno. Jarno, Jarno, ještě vydrž, my jsme právě před chvilkou tu malou klec řešili, tak možná bude chtít Marek nějak na to reagovat? Ale já ti to jenom řeknu slušně, že vlastně mě jde o to, že opravdový boj je vlastně, proto se mi líbí MMA, že opravdový boj je to, kde můžeš použít všechno. Takže tam můžeš použít i lokty a kolena. A ty si říkáš... Jdeš do malý klece bez rukavic a lokty, kolena, malá klec, to... Můžu domluvit a ty si říkal, že se hodně pral venku. A když se pereš venku... Nebudu se s tebou vybavovat, ty jsi Šašek, uvidíme se v kleci, hele, nazdar. Ach jo. To byl pokec, ty. Tak měli jsme nečekaného prvního volajícího. Já doufám, že už na pásku běží telefonní číslo a že budou diváci moci volat k nám do studia. Jsme připraveni zodpovědět otázky, primárně asi teda směrem k Markovi. Jarda nám teda ze studia odešel. Ještě jako jenom chci podotknout, že on tady teď zase právě pronesl, že ta holka, s kterou jsme na začátku mluvili, že jsme jí my zaplatili, což je absolutní kravina. A Jarda vám aspoň vidíte... Z čeho by jí Datel platil, kurva, teď je Finslovenci, ty vole. Za zápas má 10 tisíc, nebo 20, nebo kolik. Ne, že Jarda lže nám a Vojtovi, ale Jarda tady lže Tomášovi, lže tady vám všem, protože... Bára jí zaplatila. Že... jo, to bylo k narozkám, chápu. Jsme jí zaplatili, můžu hned vyvrátit, protože na ten Instagram hned po vysílání dám na storyčko tu hlasovou zprávu, kde oni spolu komunikují. A vlastně mám i hlasovou zprávu, kde Jarda říká, že si dal tamto a proto je vyklepaný. Něco v tom smyslu říkal, že dal jsem si to a byl jsem na té tiskovce tak vyklepaný z toho. Takže tohle to dám na můj Instagram hned po vysílání a kdo si myslí, že Jarda nelže, tak když se tohle to pustí, tak už zás. Úplně jasno o tom, jaký to je člověk. A ještě Jarda, jak říkal s tou malou klecí, já jsem tady vysvětlil, že chci prostě normální fight. Bára jako platila za to. Kámo, představ si tu situaci, jo. Datel přijde s Bárou do toho sex shopu a řeknou, my chcem tady s tou... A ta prodavačka se zeptá, a máte tady s tím nějaký zkušenosti? Jako myslíte, že tady tu velikost zvládnete? A on řekne, ne, to je pro kamaráda. Kámo, prostě... V otevřeném prostoru, jako by to probíhalo venku, jak on to má rád. A chtěl bych tomu dát ty lokty a kolena, protože si myslím, že to k tomu patří, takže... Můžu se zeptat, jestli ještě někdy budeš reagovat na haul od Sugar Danny? Ano, až nějaký bude. Takže tak. A já si myslím, můžou dát i lidi vědět jako v komentářích, jestli, co, nebo mi i napsat, jestli se jim víc líbí jako velká klec nebo malej uzavřený prostor. Mluvíš z vlastní zkušenosti? Jak víš, na jaké otázky se ta prodavačka zeptala? Ty máš zkušenosti, že víš, že se prodavačka ptá? Opravdu vejbuje v té velké klece, ale dejte mi klidně vědět, vej. Ale moje aktuální rozhodnutí je, že chci otevřený prostor, lokty a kolena. A myslím si, že to je i ten nejdrsnější způsob, jak je může proběhnout ten malý zápas. Koncertu, ano. Vlastně si myslím, že i ta malá klec by z toho udělala méně atraktivní zápas ve finále. True. My jsme v malé kleci měli jeden zápas, zatím právě Jardu Kotlára. Původně to měl být AB, nakonec to byl Huhu. Viděl jsi ten zápas? Sračka, no. Si ho. Jak by si ho právě ohodnotil z hlediska atraktivity? Hele, my jsme tam vlastně na tom gala večeru s ním byli, že jo? Jako kamarádi, my jsme za ním byli i na hotelu před tím zápasem, takže si to moc dobře pamatuju a vlastně jako byla to spíš taková komedie pro mě, protože ten Abel, co vím, tak se aspoň trošku připravoval, pak se teda asi posral a ten zápas zrušil a ten Huhu vlastně ten to vzal den před zápasem, jo, jako nic proti tobě Huhu, jsi jako docela fajn kluk poslední dobou, ale jako je vidět, že jako netrénuješ, nebo teď vím, že se nějak snažíš, ale předtím si... Kámo, doslova
ten člověk vůbec neměl být ve fightu, jeho tam plácli jak mlátícího panáka, jenom aby ten zápas proběh a lidi nepíčovali a to bylo celý. Plán zbytečnost, trapná. Já natrénoval a bylo úplně jasné, jak to dopadne, byla to taková exibice prostě pro Jardu a aspoň jsem teda čekal, že tam dá ty jeho pořádný pověstný granáty, že ho tam zbombí, ale bylo vidět, že je hrozně vyklepaný, že vlastně se je normálně. Kdo myslí, že vyhraje hrát. Tohle? Asi Datel. Mě Jarda i Huha. A proto na něj jenom naběh a začal ho tam nějak prostě škrtit, že ho podle mě už škrtil ani neví jak. A vlastně si myslím, že to škrcení ani neměl chytnutý, že jenom huhu prostě cítil, že mu někdo mačká krk, tak to jako odklepalo. Ale jak říkám, vlez do té klece, byl to stres pro Huha i pro Erdu a za to jako respekt, ale nebyl to jako vůbec nějaký rovnocenej soupeř pro něj. Tak říkáš, no, Huhu to vzal opravdu den před zápasem, já když jsem zjistil, že AB nedorazí, že to nedal, že má střevní potíže. Tak jsem měl výtahem dolů, otevřeli se dveře výtahu a tam stal Huhu. A já jsem ho vzal tak kolem ramenu, říkám, máš zápas. Takže tak to opravdu bylo. A takže vlastně první člověk, co ti přišel pod ruku. Na první dobrou jsem našel náhradu. Ale já tady jenom přemýšlím nad tím, jak jsi říkal s tím Abem, že to je žalud vlastně story, já to tomu Lesimu věřím. Zrovna Lesimu to věřím, hele. Vymyslet jakoukoliv výmluvu, aby tam nepřišel a vymyslel si zrovna střevní potíže, že to je jako, že jsi docela jako, jako zrovna střední potíže, tak že se posral. No. Je to tak. Pojďme na prvního volajícího. Hu, ty vole, to je jméno století. Imagine, že ti někdo říká Huhu, no, a nebo ti může říkat i Budík, jo? Můžeš na tom vždycky být hůř. Halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Tak zdravím, jmenuji se Michal a volám z Prahy. Tak, zdravíme a na Michal, koho máš otázku, asi zbytečné, ale tak co nám, chceš říct? Tak nejdřív bych chtěl vyzdvihnout tebe v tom, že to děláš fakt super, že tady ta organizace fakt roste a je to skvělý pozorovat to, fakt mě to baví. Děkujeme. Takže ti děkuju za to. Díky. A měl bych pár slov tady k pánovi, co tam říká. Aha. Ano, poslouchám. Takže jenom bych ti chtěl říct, ty vole, že si hraješ na nějakého, já nevím co, mentora, nebo co to je, ty vole, že vytahuješ tam na kotla na nějaký špínu, potom sám, vole, kam se podíváš, tam mluvíš, ty vole. Uděláš si dítě, ty vole, pro ně na to jsi připravený, vole, už to, co tam říkáš, absolutně meleš, vole, celou dobu se na to koukám, vole, bleješ jenom hod na stýmu, ty vole. Dobře, díky za názor. Já mohl, tak ti napleskám sám, ale doufám, že to udělá za mě Jarda a držím mu palce. Předávám mikrofon mimo známým. Ahoj, Datle, tady Leo. Ahoj, Tom, ahoj. Zdravím tě. Ahoj, ahoj. Všechno vlastně už bylo řečeno, já už k tomu nemám co víc dodat. Každopádně doufám, že tady v tomhle tom zápase vyhraje ten lepší. A Datle a Jardo, bohužel vím, že už tam nejseš, ale chci vidět od vás hezký sportovní výkon, pánové. A chci, abyste oba válčili do smrti. Yes. Budem se, jo, já pro to udělám maximum. Děkuju vám a těším se na turnaj. Tome, ještě jednou děkuju, že něco takového jako Clash of the Stars u nás je. Děkujeme, pánové, děkujeme. Děkuju vám hezký večer. A my to byli, održíme páse pozítří v zápase. Měj se hezky a good luck, čau čau. Děkuju, ahoj. Tak, ale aby jsme zrovna při chvíli mluvili. Jako tak, co na mě vysype, no, byl nějaký hodnej. Ale třeba se k němu dostala ta slova. No byl hodnej, protože je respectful, no, ale jinak to, co řekl ten týpek, co tam byl s ním, tak jako nasypal mu tam dobrý ty, no, dobrý trut bomby doslova. Všechno fakta. Pěkná slova, poměrně z tvé strany. Kotlár se tam nevešel. Prostě Datel na něj vytáhl, že bral. Kotlár řekl, píčo, serete mě, zvednul se, sundal mikrofony a šel do píči. Doslova celý důvod, proč tam nesedí. Karlosi, mám tě uloženého, zdravím tě. Nazdár, ahoj Tome. Ahoj. Zklamu tě, nebo asi víš, jak to vypadá ve studiu. Čau Karlosi. Že tam není Jarda. No, ty Marku, ty hele, já jsem se na to celý den těšil, že si s Jardou pohovořím a ty se tak posral. Ale jo, za to se omlouvám všem divákům, jakože jsem ho odsaď vyhnal, ale já si myslím, že mohu být jako, zachovat se jako chlap a zůstat tady. No, je to škoda, no, protože říkám, já jsem měl tady chystaný něco na Jardu a tak, takže hele, asi jediný, co můžu říct, tak je samozřejmě to, že ve vašem souboji, to ty víš, víc fandím rozhodně tobě. Děkuji. A to teda tady řeknu trošku politicky a sorry za to, ale jako lidi, co fandí Jardovi jen proto, že třeba ty máš nějaký škraloupy, nebo že prostě, jo,
Hele, jak je možný, že se tam dovolá Brychta Benda, to tam nikdo nevolá? Hele, já nevím, jak oni tady to mají vyřešený, ale mě taky jednou Speakříček jakoby nabízel, abych tam zavolal. Jo, on mi přímo, jako, protože věděl, že nějakýho toho člověka, co tam byl, se neměl rád, takže mi napsal ještě jakoby před těma Before the Clash, jestli nebudu chtít zavolat, že tady je číslo a tak, víš. Takže fintičky, no, fintičky. Kterým já sám jako moc nerozumím a občas si taky říkám, proč to vlastně dělat, jo, ale na druhou stranu to, jakou Jarda má minulost a všechny tady ty věci, co na něho vyplavávají a podobně, no, zrovna to se s ním chtěl mluvit, že jo, a těch jeho štětí a tady tyhle kraviny. Díky, Citrone, díky, to je můj odkaz na donate, díky, díky. Zjistil, tak upřímně to třeba Jarda u mě skončil, jsem zjistil právě to s těma dětskama. Vzhledem to čert, vzhledem k tomu, že už tam není, chtěl jsem dát i jemu, i tobě, ale respekt za to, že jdete do souboje bez rukavic, protože já nevím teda, když to snad hodil ty, že myslím první. Jo, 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 tak protože hele, já jsem čekal právě, vlastně Jarda mi tady říká, že on ode mě přijmul to, že jdeme bez rukavic, ale já jsem to tak spíš jako neříkal kvůli sobě, ale spíš kvůli němu, protože já jsem přesně čekal, že když ho vezmu na zápas, tak mi bude říkat, že chce, aby to bylo pořádně tvrdý a proto bude chtít, a proto mi řekne, a jdem do malý klece. A já jsem vlastně řekl. By mě zajímalo, jak bude vypadat Before the Clash s Bendou a těma třema. Prostě bude Lesy, Benda a pak tři vedle sebe posazení na židličkách, ty vole. Já si to dokážu představit, kurva. Hele, Jardo, nepůjdu s tebou do malý klece, ale ať to máš prostě po svém jako tvrdý, tak jdem bez těch rukavic. A vlastně on to otočil proti mně, že jako... Víš co, teď já chci ty lokty a kolena a on se vlastně vymlouvá na to, a to je kdy? To je v úterý? Jdeme kvůli mě bez rukavic, takže jako... Úterý je Benda? No, jasný, no, a chce klec pro křečky, no. Já jenom jako jestli si uvědomuješ, protože Jarda samozřejmě ne, že jo, tomu to jako nedocvakne, jo, ale jako fakt z té váze, co už máte, že oba dva máte přes 100 kilo nebo kolem 100 kilo, a jako tam jedna rána, to jsou jako zlomený kosti a otevřený volek zichtý čela tohle. Jako fakt respekt, že do toho jdeš, no, protože třeba upřímně, třeba já bych takovou nabídku ty vole nevzal, tak já bych to zápasu bez rukavic ty vole, to by mě buď museli zaplatit zlatem. Honzo, já to tady fakt miluju, přijdu, směju se jak kripl, pak večer forza, co víc si přát. Víte, čet, tady za tu zprávu jsem určitě Tomimu, určitě Tomimu nezaplatil 5 kilo před streamem, aby ji napsal. A to nevím, ale děkuju, Tomáš, za to měsíce. Fakt respekt, jo, protože jestli na tom gala večeru jako bude nějaké procentuálně nejkrvavější a nejvíc jako zápas, kde dojde ke zraní, tak je to ten váš, no. No, tam je si jenom... jeden zápas bez rukavic, ale to jsou hubení kluci. No, ale já bych tomu jenom řekl, já si spíš teda myslím, že víc krve bych teda čekal u Ička s Elbowem, protože my vlastně jdeme MMAčko, takže tam se to taky může odehrávat na pleti. No, může tam být wrestling, můžeme tam být na zemi a vlastně je větší šance, že to skončí podle mě před limitem. A Ičko s tím se tam s Elbowem budou vlastně řezat 3 kola jako jenom v postoji. Takže to. A jenom jsem ještě jsem chtěl jenom teď něco sakra říct k tomu, co jsi říkal teď předtím, než že to bude krvavý, tak předtím si něco řekl, já jsem k tomu tě chtěl něco říct a úplně mi to vypadlo. Jo, no asi něco skrz tu tvou, nebo minulost, jo, jo, to věcí. Jo, to jo, ale ještě něco. Jako, hele, já jsem na insolvenci, to mě je úplně boost, já upřímně teda, když o tom chceš mluvit, tak já jsem jako třeba narážel na některé reklamy, jo, jako. Jo, jo, já jsem tohle to ale nemyslel, to je v pohodě, jako tohle ten pohled, jako já úplně no, v pohodě. Mně stejně připadá nejvíc bizár, jako víš co, to, že dělají lidi, jako promo na nějaký sázení, to už jsem si asi zvyk. Jako za mě to je strašný, ale jako už jsem na to zvyklý. Ale to, že ti dává finanční rady člověk, co je zadlužený, to je prostě vrchol ironie, vole, to prostě. Beru a jako úplně OK, ale jenom jsem chtěl něco dodat, já nevím, jestli k tomu zápasu nebo to. Jako s těma dětma si něco říkal, to vím, že to je jako pravda, to jako je šílený, že máš prostě děti a nevíš, kolik jim je let, to mi přijde fakt smutný, jak kdo fantí takovýmu odpadově, tak to je fakt jako... Ale hele, tam nešlo o to, dívej, pokud člověk si udělá dítě a prostě chce ho mít tak jako OK, jo, a je spoustu lidí, co má jedno dítě a nevěnuje se mu, platí alimenty a tak dál, ale kámo, 6 dětí prostě, to je, hej, on už po druhým dítěti jako měli kastrovat, nebo měl být eunuch, nebo nevím, ale vem si, že on 6 dětí nachystal na to, že prostě začátek jejich života jsou bez otce a tak dál. A to nechme bejt, jako tady tohle je šit. A já už taky pustím ke slovu ještě další volající. Jasně. Ale na závěr ještě chci říct jednu věc, jak tobě, tak i divákům, já budu mít, protože turnaj už se blíží, takže já budu mít příští týden Before the Clash, někdy, zřejmě, Inside Info od Checklouda a prosím. To svým Before the Clash.
Prosím, to snad ne, to neřekl. Inside info, check load up. To si děláš prdel. Jak tam nasypal takhle random checkload referenci VTF? A na tom svým Before the Clashy právě jednu věc, kterou jsem jenom tak letmo lehce probíral s vedením Clashe a myslím, že se to právě i Jardovi, i tobě bude líbit, jsem o tom přesvědčený, že se vám to bude líbit. Takže bych ti chtěl říct, ať se na to koukáš, na můj Before the Clash, protože tam se o tobě zmíním i o Jardovi. Okay, a samozřejmě i diváci budou jistě zvědaví, co tam nadhodím. A jak říkám, myslím, že se to bude všem líbit. Takže... To já se budu dívat, neboj jo, se. Jinak ještě, jo, už jsem si vzpomněl na to, co jsem chtěl říct, že ty jsi říkal ty otevřený údery jako tou holou rukou. Tak kdo mě sleduje, tak asi ví, že já už jsem párkrát jako dostal venku jako granáta jako čistým kloubem. Měl jsem vlastně roztržený čelo, úplně celý, to vlastně nebylo teda přímo od té pěsti, ale byla to otevřená ta, měl jsem jako rét roztržený a takhle. A proč to vypadá, že jak má načmáraný ty vousy, že tam jako něco pod tím má? A ono vlastně... Má akné, ne? Nepsal jste někdo, že akné máš z toho, že sypeš? Vlastně, jako ten... Če, já si vždycky říkám, ty vole, víš co, Senju byl wholesome a napíše mi, ty jo, na těch storíčkách máš úplně čistou pleť. Já říkám, dík moc. A prostě říkám si, je, to je wholesome zpráva na tu pleť a potom, vole, v chatu pošlete, vole, jak mám ty vlasy na stranu, že vypadám jak Yorkshire jeho tety, ty píčo, nebo co to bylo. Be, vole, vy mi prostě vždycky musíte skurvit náladu, vole, to je konec. Takhle má vypadat staré down. Co to je zas? To kurva je. Hovno, hezky, hezky. Ten damage je ošklivý, ale já si vlastně myslím, že v tom adrenal... Jo, tady jste ta fotka, vole, čůráci. Co to má být, vole, ještě jak tady má přesně ty... Co to je? ...linu, si to stejně jako tolik neuvědomí, že když se něco takového stane, takže... No, samozřejmě, to tě bude bolet až po zápase, ale no. Víš to, tam spíš jde o to, že... Hele, ty jsi řekl ičko s tím elbojem, ale uvědom si, že to jsou 70-kilový kluci, jo? Jasně. Tam jako když se trefíte vy 100-kilový chlapí, tak za prvé si rozlámete klouby. Pokud ho trefíš do čela nebo on tebe, tak prostě máte zlomený ruce, jo, nahned. Jasně. A jako jo, a ten damage prostě od 100-kilovýho chlapa, ty vole, to víš, chodíš na tréninky, já ti koukám na tvoje storička, takže vidím, že dřeš, tak si zkus představit, dej prostě vši si dole ráno do zdi prostě, no, že jasně, bez, jako bez rukavic, no. Tak jako jo. To je, když někoho trefíš do čela. Jo, jasně, jo. Jo, jinak to díky za to, za podporu a v každém případě ti taky fandím do zápasu, ať ti to vyjde. No, blablabla, jdem dál. Protože je to podle mě jako dobrá výzva, jako jeden proti třem, vlastně jako jeden proti, jo. Dá se říct, že jeden proti dvou, že jo? Ale... No, jak proti dvou? Kudlanka, ten šaman, mnich je mínus, počkej, jakže je mínus? Mnich jenom healuje. Bejt, Kudlanka si myslím, že bude nejlepší. On nebude revivovat, vole, to máš doslova jak v Dark Souls, když máš vždycky ty skeleton šamany, který vždycky, když zabiješ toho skeletona, tak on je respawned, dokud to nezabiješ, on tam takhle bude celou dobu. Priest bude revivovat vzadu. Bude čekat před klecí a bude tam, vole, s nějakým klackem je zvedat. Ale okay, to zní hrozně, když jsem, okay, teď mi došlo, jak hrozně to zní. Slyšel? To se váleček, takže ty vole. Jo, já mám jeden příběh, já to tady jenom rychle řeknu, protože to bude zajímavý. My jsme byli na natáčení traileru Clashe, stojíme tam s Vojtou, bavíme to s Rychlem, bavím se s Kudlankou a on nám říká, že jednou běžel a že měřil, jak uběhne rychle, že vedle něj jelo auto a že běžel 200 km v hodině a my jsme se tam to... Já mu to věřím, já mu to upřímně věřím. Tomu smáli. A jako v pohodě, jakože je to je sympatiák docela takový v pohodě frajer. A teď jako odešel za roh, my tam jako tomu smějem a najednou přijde frajer, takový nějaký normální, který tam byl s někým jiným a říká, hele, moc bych se tomu jako nesmál těmhle věcem a já říkám, jako proč nebo co? A on, hele, já jsem jako z města, odkud je on a potkal jsem teď před týdnem takovýho borce, který váží 150 kg, seděl 20 let, prostě všichni jsou bojí a říkal mi, ty vole, proč ten Kudlanka za sebe dělá takovýho prostě blbce, ty vole, on až vleze do té klece, tak všechno, co říká, je pravda. A my jsme tam také zůstali jako opleřený s tím Vojtou, protože to myslel ten borec vážně. Kámo, doslova to je jeho kámoš nějaký ze sídliště, který podpoří, vole, jakýkoliv story, co on tam řekne. To je stejný, jako když přijdeš k Petrovi, Petr řekne nějaký story time a Jacob napíše, ano, to je pravda. Doslova, vole, jedna ku jedný prostě. Kamrone, děkuju ti za 4 měsíce, děkuju. Takže jestli jako umí těma dvouma prstama takový to vypínání a teď jako, takže taky, takže vlastně jo, takže jeden proti třem nepodceňoval bych ho. No nám řekl Dovary, že do Prahy na natáčení traileru přiběhl z Plzně. Co? A že mu to trvalo 15 minut. Je pravda, že tam...
byl s tím synem a já jsem nevěděl, že by odjížděli autem. Oni šli pěšky, oni běželi, takže na tom něco asi bude. Ale kluci, nechte bejt, znám jednoho, co říkal, že zvedl 220 kg na benchtříkát, takže víš, jak to je tady s těma pohádkama, ty vole. Jasný. Dobře, Karlosi, děkujeme za zavolání a vidíme se příští týden, jak jsi řekl, na tvém B4u. Těšíme se na informace. Přesně tak, zdravím všechny diváky, ahoj, čau. Můžu koukat jako vždycky, čau. Jdeme rovnou na dalšího volajícího. Okay. Slyšíme. Halo, slyšíme se? Halo? Slyšíme se. Ano, slyšíme. Ahoj. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Hele, Lukáš Ferenc, volám z Neštěmice, krásné březnu, Ústí nad Labem. Ústí, chci se zeptat nejdřív Datla, ten je vlastně jedinej, jestli můžu na pár věcí. Jasně, poslouchám, když to budou normální otázky. Tak rád odpovím. Ale jo, určitě, jenom se chci zeptat. Vojta vlastně zastupoval i dříve Šopaholik Adel. Je to tak. No ale on ji jako úplně nezastupoval, protože viděla, že se mnou baví a on v ní vlastně viděl, prostě na rovinu v ní viděl nějaký potenciál na vydělání nějakých kaček, takže jí udělal tehdy nějaký merch, nějaký polívky, ale to nebylo zastupování, prostě jí vytvořil spíš jako produkty, který jí zprostředkoval, jako, aby je mohla prodat. Jo. Jasný, ale taky tam byl tenkrát nějaký prostě beef, jako byl nějaký problém. To prostě tak je. Jaký beef oni spolu? Žádný beef neměli, nebo? Jo, říkala vlastně, že Vojta jí nějak jakoby, já tady nechci obvinit Vojtu, říkám, co to říkala Adela, že jí zadlužil, nebo že tam má prostě problémy, že na ní vytvořil nějaký vlastně ten merch a že jí dluží peníze za ten merch. Aha, tak to se ke mně... Kámo, nevím, jestli jsou z důvěryhodný zdroje Kotlár a Adela, upřímně. Jo, jako řekl bys si, ano, tady ty dva lidi potvrdili, že je vojebal o prachy, ale co to je za dva lidi, kurva? Jako, popravdě ani nedostalo, ale... Jakoby starší tady to. Jasně, ale Adela je prostě další člověk, jako v takový té kategorii, jako je Jarda, že prostě neumí si spočítat, kolik je jedna... Proč tam není Kotlár? Datel řekl, nebo vytáhnul nějaký telefonát s kámoškou, která řekla, že Kotlár dával čáry na hajzlu a Kotlár řekl, že na to nemá náladu a šel do prdele, to je celý. Plus jedna, že jo, a jsou to takový ty lidi, kteří vidějí na sociálních sítích, že video má 100 000 zhlédnutí a myslejí si, že to je, víš, jak to myslím, takže asi nemá... Pojďme dál, jasně, tady to rozumím, že prostě i tvé trošku jinde jsou ty verba. Ale pojďme dál. To jsou, no. Třeba líto trochu, i jakoby, že si vytáh prostě, že ten člověk si dával nějaký, jakoby, čáry, i když vlastně tobě to mohlo být v tu chvíli jedno, nebo jakoby proč to vytáhnu vůbec, jakoby jestli ti šlo o to ho znemožnit, nebo aby odešel, nebo... Že řekne, že má respekt k tomu sportu a vadí mu, že lidi berou, ne, co takový, co jiného bys tak řekl? Proč, jakoby? Prostě ne, to hlavně vůbec nešlo o to, aby odešel, abych byl rád, aby tady seděl s náma. Ale já jsem to vytáhl kvůli tomu, že mě sere prostě jak lže, že vlastně ono, ty jsi asi jako rozumnej a víš jako asi jak to je, že si hodně lidí myslí, že Jarda je fakt jako, že trénuje, že prostě se připravuje, že to bere vážně a takhle. A je hodně fakt lidí, kteří mu to věří. A mě to jako sere, že prostě si nechají takhle lhát a mají od něj vymytý hlavy, jen protože nějak vypadá a protože to řekne. A mně šlo spíš jako o to ukázat prostě tu pravdu, protože jak říkám, já tyhle věci nejsou jako dobrý, ale ne, že bych to prostě odsuzoval, protože jako víme, jak to v téhle době prostě funguje. Ale říkám, je rozdíl si, kdyby si dal někde na zábavě prostě něco, tak jako držím hubu, je mi do toho úplnou píču, ale vlastně v době, kdy se má připravovat na zápas, a ještě dokonce v den, kdy spolu máme mít jako nějaký talk a rozebrat ten zápas, tak se jako najede, tak mi to přišlo takový vlastně neúctivý, ať už ke mně, nebo vlastně k divákům, co to sledujou. Ale Dato, já tě sleduju od té doby, co jsi točil s bráchou. Já tě mám rád. Máš svoje chyby, to máme všichni. Já ti řeknu takhle nahlas především a představím, kdo to sledujete. Přeju ti tobě a Barče, ať se vám narodí zdraví dítě. Je mi fůk, že máš insolvenci nebo tajky stračky. Kdo to nemá? Jo, ale to jo, no. Hlavně buďte spokojení, ať dítě je zdravý, vesy, výborný, pecka, tohle to tady chybělo. Je mi 31, sleduju to, dělo, bomba, pecka. Mám přijetu holčičku a datle, tu vepřu to stejně. Dobrý táta. Cute. Barča, ty dobrá máma. To je holsam, to je hezký, tady jo, Barča, tě slyší taky, hele, díky kámo, díky. Hele, díky za hezký tak slova hezký. A měj se hezky. Jo, vážím si toho. Taky, mějte se. Hezký bylo, ahoj. To se mi líbí. Rovnou další volající. Halo, slyšíme se?
Ahoj, naše, ahoj, naše, zdravím tě, tady Tomáš z Prahy. Ahoj, já bych si chtěl dát lásku. Tom Lincoln, no jo, už ho slyším. Ano. Jak to, jak z jaký pozice si Datel vůbec dovolil Jakubu říct, že bere drogy, sám ty drogy bral, nemá vůbec žádný právo si tady tyhle dovolit cokoliv říct proti Jakubu. Já mu, tohle je jako pravda, no. Je to pokrytecký jak svině, je to hrozně pokrytecký. Jako odsvěra nějakou morální cnost, přitom je to jenom kus hovna. Není to otázka, omlouvám se, ale tohle to fakt není normální. Já jsem tady, když jsem to rovnou řekl, tak jsem k tomu vlastně řekl svoje. Já jsem vůbec neřekl, že... Dobře, on tě vyslechne. Jo, ale lidi mě slyšeli, já tady se nechci opakovat, protože vím, že už tak mluvím dost, že já jsem to vytáhl kvůli tomu, že říkám, když si dá někdo něco na zábavě, já jsem sám říkal, že v tom nejsem svatý, tak prostě OK. Ale říkám, je rozdíl, když se někdo dá jednou za rok něco na zábavě, nebo když prostě to člověk dělá každý den, nebo já nevím, jestli každý den obden, když se má připravovat na zápas. Ale v podstatě jako neukázal žádný důkaz, že on prostě jako takhle, ne, že by chtěl obhajovat Kotlára, jo, ale on kromě toho, že zavolal nějaký random holce, která řekla, jo, dělal čáry, a tak jako neřekl vlastně vůbec nic, ale tak on to potvrdil svým způsobem ten Kotlár tím, že se nasral a odešel, takže... Jak se to vezme, no, ale podložený se moc nedá říct, že to měl. A kor, když mají vystupovat před lidi, kteří ho mají rádi, jo, na tiskovku a bavit se tam a mít nějakou úctu, tak mi to přijde hrozný disrespekt a proto jsem to tady jako vytáhl a vím, že v tom taky jako nejsem. Kdyby bral každý den, proč to vytahuje? Hele, já bych to asi chápal, kdyby ho obvinil z toho, že si něco dal před zápasem a proto ho to sere, ale jakoby nevím moc, proč se to vytáhlo na téhle tiskovce, no. Úplně čistý, ale... Myslím, že to jsou jako dva trošku rozdílné pohledy, ale... Říkal, že má i hlasovky, no jo, ale víš co, to zase takový... To je stejný, jak dneska tady nejmenovaný člověk říkal, že dokáže obhájit důvod, proč někomu dal ban, jo? A prostě nic neobhájil, jo? Stejný tady s tím, prostě mám hlasovky, a kde jsou? Pustě. Jako ty vole... Jako OK, vůbec mě nepřekvapuje, že někdo tohle si to řekne. Pojďme na poslední tři telefonáty. Okay. Halo, halo, slyšíme se? Ano, ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Valerie a volám z Prahy. Mám dotaz... To není Valerie. Jmenuji se Valerie a volám z Prahy. To není Valerie ani hovno, to je fake Valerie. Mám dotaz na data, že jak bych chtěl Jardu ukončit? Ale jak bych... Kámo, prostě, proč se vždycky ptají na takový píčoviny? Proč tam volaj? Prostě... Ahoj, chtěl bych se zeptat, jak často trénuješ. Ahoj, chtěl bych se zeptat, jak chceš to druhý ukončit. Prostě, tohle nikoho to nezajímá. Proč? Chtěl Jardu ukončit. X-Lak je jediná Valerie v Praze, ticho. No, ticho, já žádnou jinou neznám, takže... Kdybych to přesně věděl a měl to naplánovaný, tak to asi neřeknu, ale... jak jsem říkal asi... Na co bys se zeptal ty? Jestli má namalovaný bousy. Na to bych se zeptal. By to bylo fajn ukončit jako co nejdřív, už kvůli tomu, že tam můžou vzniknout různý ty katy na obličeji a když se mi za necelý půl rok narodí dítě, tak bych nerad měl obličej, že se mě bude jako bát. Takže já si to ukončit jako co nejrychlejc a vlastně mi to jedno úplně, jestli to skončí v postoji, jestli to skončí nějakým klinčem. Koho dneska čekáš? Koho bych měl čekat? O čem to zase mluvíte? Nebo jestli to skončí na zemi. Říkat. Jako ale trénujeme MMA, tak se připravuju na všechno, takže tak. Jasně. Honzo, dej si svoje číslo na spodek obrazovky, abychom ti mohli zavolat s dotazy my. Myslím, že by to byl zajímavý segment. Závorka, chci tvoje číslo, abych si na tebe mohl vzít hypotéku, všechny ostatní údaje už mám. Doufám, že to bude porážka pro se teda. A druhá otázka je, jestli by si bral zápas s Bendou. Čau, Rosy. Čus. Bych bral zápas Bendu, to je zajímavá otázka. My jsme vlastně asi taky úplně jiná váhovka než... Oblíbenou songu z Alba od Šína. Ano, dopamin a ujde to. To se mi líbí nejvíc. Než je on, že jo, nebo já. Vlastně jako podobně jako Jarda, ale spíš asi bych do toho moc nechtěl jít. Když si pozveš mě k sobě, jelikož to je Péťa, tak nevím, jestli to je holčičí Péťa nebo klučičí Péťa, takže na to nebudu odpovídat. Že sportovně by to mohlo být zajímavý, i když asi uznám, že Carlos Benda má asi trošku víc natrénováno, ale nechtělo by se mi do toho kvůli tomu, že já vůči němu nechvám žádnou zášť. Vlastně mi jako člověk je celkem i sympatický a
Vlastně já jsem to měl takhle s Dynamem, že mi vlastně lidsky seděl, my jsme vlastně se teď doteď nějak trošku bavíme, když se potkáme, a vlastně mi to v tom zápase jsem si uvědomil, že mi to chybělo. Já když jsem měl zápas s Frýskutem Verčetem, tak jsem tam cítil ten náboj, že mě hnalo to, že mě ten člověk sere. Teď to mám to samý s Jardou a myslím si, že díky tomu jsem schopný předvíst i lepší výkon. Když to mám na takovou pohodičku a kamarádičkování, tak mi to tam jako chybí a s Karlosem bych tam tohle to neměl, takže vlastně i kvůli tomu, že asi jsme jako spolu OK, si myslím, že a vlastně by to bylo možná i všechno to dění kolem toho. Myslím si, že to je celý vaflování hrozný, protože doslova na ten zápas ani nenavážil a i tak prohrál, takže keci, keci. Díky tomu takový nudnější, takže myslím si, že to je zbytečný, když je tady prostě desítky jiných adeptů. Tak jo, tak super, děkuji moc za odpovědi. Nemusím dodat, vlastně nemusím jako v začátku, ale asi jako fandíme ti určitě na Jardově, takže budeme sledovat a fandíme ti. Dobře, vážím si toho, díky. Ahoj. Děkuji za otázky, hezký večer, ahoj. Díky, taky. Zvolili si menší zlo. No, ano, doslova, poslední doslova, dva telefonáty, jdeme na ně. Doslova, ano. Halo, halo, slyšíme se? Zdraví, ahoj Tome. Ahoj. Pýtat Datla, je otázka. Vidím, že nám volá ze Slovenska, máme nějaké slabší spojení, zkus to zopakovat, seka se nám to, neslyšíme otázku, ještě jednou. A Tatla, počuješ let? Jestli jsem správně rozuměl, že čekáme dítě, jestli to bude kluk nebo holka možná, já se teď nejsem jistý, něco tak. Že vůbec nevím. A to si myslí, ne? Není to lepší, zkusme ještě něco upravit. Zkusit najít nějaký jiný místo, jestli stojíš třeba doma, tak rychle vít někam. Já to chci popoječ 400 kilometrů jako přes český hranice, tam je signál lepší. To zkus teďka. Tak ne, dobře, ne, tak volej tak tam. Bohužel to spojení je špatné, volej tak dám prostě někomu s lepším signálem. Stále dva poslední telefonáty nás zbývají. Dneska to bude bez teardownu. Bohužel. Pojďme na to. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý den. Dobrý den. Stars. Ano, ano, voláš správně. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem doma z Prahy a chtěl bych hlavně v první řadě pozdravit dvousekundového Matěju a Adama Eberta. A moje otázka zní na Datla. Jak a kdy by nejradši ukončil svého soupeře Jardu Kotlára? Jo, tak než odpovím, tak taky zdravím Maťa, taky koukám občas na jeho stream, je to frajer, ale chtěl jsem říct, že vlastně jsme na to odpovídali teď před chvilkou, že tady ta otázka zazněla a říkal jsem, čím dřív, tím líp, ať to, protože to je docela nebezpečný tam být dlouho, takže tak. A je mi jedno, kde to skončí. Jo, dobře, tak já ti moc fandím, Datla, ať vyhraješ. Díky moc, kámo, měj se hezky, čau, čau. Děkujeme, ahoj. Ahoj. Maťa sledujeme všichni. Aha. Jsme s ním v kontaktu, uvidíme, třeba se nám povede se domluvit a uvidíte ho v kleci. Pojďme na poslední telefonát. To by bylo super. Halo, halo, slyšíme se? Ahoj, ahoj, tady Michal, slyšíme se? Ano, Michale, slyšíme tě, čekáme na otázku. Tady Michal z Ostravy, my se s Markem známe, tenkrát s Forkem z Volině. Čau, Marku. Čau, ahoj. Já jsem se chtěl zeptat, napadl tě tenkrát, že budeš mít zápas s Frýskutem, pamatuješ, jak byl tenký tenkrát? Jo, já si to pamatuju, kámo, no, to bylo období, kdy vlastně byly kempy, kdy jsme jezdili vlastně na youtuberský tábory, když jsme ještě tata... Marek vůbec neví BTV, čet, já jsem se včera hrozně styděl, ty vole. Já jsem, za mnou přišli po tom koncertě nějaký lidi, aby se mnou vyfotili a asi třikrát se mi stalo, ahoj, víš, kdo jsem, a já... a potom slečna za mnou přišla a říká... Ahoj, pamatuješ si mě? A já. A říká, psali jsme si? A já. A říkám, jak, kde? A říkám, já nevím, kdo to je. A říkám, já vůbec nevím. A potom jsem ještě řekl, jak kdybych ty vole. A říká, že jako, že jsme si psali, tu. A já jsem spěchal pro Bolt. A říkám, tak mi napiš. A volal jsem na ní, jak kdyby zrovna končil nějaký romantický film. Jsem od ní utíkal a otočil jsem se a tak mi napiš. To bylo hrozně trapný, doufám, že nikdo neviděl tam, kurva. To bylo hrozný.
Ale či, co jste psali? U mě si věděl, jo, Baru, tebe jsem poznal. Ty jsi byla za jediná, koho jsem poznal doslova. Ne, ještě jednu slečnu jsem poznal, protože za mnou přišla na Red Bull Kari a pamatoval jsem si ji, takže to... Ale jinak jsem vůbec nevěděl. A mě? Ne. Začali na YouTube hodně a to byly kempy vlastně, že jo, pro děti. A my jsme tam jezdili jako hosti, se s těma dětma hrát, vytvářet program a takhle. A vlastně se známe, možná tam jsme se tam teď i docela znali s Kubou, protože tam jsme spolu trávili nějaký čas, jelikož jsme tam i spali vždycky přes víkend. No a v té době asi ne, no, jako vlastně ne kvůli tomu, že byl tehdy takový tenký a malej, ale spíš kvůli tomu, že jsme jako spolu vycházeli. Takže bych to tedy tehdy na těch táborech opravdu nečekal, že o 7 let později, nebo kolik to je, že spolu budeme zápasit, no. Jo, a tak ty už byl tenkrát jako takový, dalo by se říct hrdina, já si to pamatuju, jak tam tenkrát týpek do tebe naběhl úplně bezdůvodně a to si se v klidu spacifikoval se s chladnou hlavou, že, prostě. Asi jo, úplně teď nevím, jakou myslíš situaci. To už je to hodně navno. Ne, každopádně hodně štěstí, věřím, že ho porazíš. Děkuju. A hodně štěstí do budoucna s malým nebo s malou. Díky moc, kámo, tak jo. Děkujeme. Dobré, tak se opatrujte. Měj se hezky, ahoj, čau, ahoj, tak se nezím. Ty jsi zmiňoval, že v Ostravě máš spoustu fanoušků, že tam rád jezdíš a kamarádu. Tak třeba tam jednou byly zápasy taky. Kámo, škoda, že tam ten Kotláros není, ty vole, mohlo to být mnohem zábavnější. Takhle to je takový poloviční, no. To asi to by se mi hodně líbilo, no, že to je takový sen, gala večer v Ostravě a před tím publikem tam. A co jsem takhle se bavil s lidma z Ostravy, tak všichni jsou úplně nadšený tam z toho, když jsme byli na Stodolní třeba, tak všichni říkali, když už bude Clash tady, a už si mysleli, že to bude teď, že jo, takže myslím si, že by to tam mělo fakt velký ohlasy. Pracujeme na tom a určitě tam jednou zamíříme. Takže zdravím všechny z Ostravy, mám to tam rád. Tak přátel, já se dneska netypicky, nezvykle rozloučím u stolu. Nemáme teda druhého soupeře, druhého bojovníka, takže stare down je zbytečný. Děkujeme vám, že jste byli dneska s náma během živého vysílání. Užijte své štěstí. Nedávno mi psal asi před dvouma děma, protože lidi vědí, že... Ježíš nebude zase promovat nějaký sázení, že ne? Propaguju Candy Life, že jo? Jo, dobrý. Tak mi psal nějaký kluk, že vlastně, že mu si objednal ten box Candy Lifeu a že tam fakt našel ten lístek na Clash, takže mi psal, že má ohromnou radost, takže je to hustý, je to jak... Jasně. Ten Karlík a továrna na čokoládu. Jsme samozřejmě inspirováni tady tím a věřím, že to musí být obrovská radost pro někoho třeba mladého nebo velkého fanouška Clashe, že tam ten ticket najde. Jej jackpot. No, San Mujo, no. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!